V této souvislosti tady dnes máme další ukázku pohrdání voliči i daným slovem. Předseda poslaneckého klubu STAN Jan Farský oznámil, že odlétá na půlroční stáž do Spojených států amerických. Když pominu obsah té stáže, tak na univerzitě ve Spojených státech bude pracovat na projektu na projektu. Vzdá se kvůli tomu postu šéfa předsedy poslaneckého klubu STAN. Ale na poslanecký mandát rezignovat nehodlá. On chce dál pokračovat ve funkci poslance. A přitom se v koaliční smlouvě mezi Piráty a STAN v bodu 5.2.5 píše, že zvolený kandidát koalice, a teď cituju, bude brát práci poslance jako prioritu a zařídí si své ostatní aktivity, v závorce práce v samosprávě, studium, podnikání, výuka a tak dále, tak, aby výkonu funkce mohl věnovat dostatek času. Konec citátu. Půlroční stáž v Americe, to znamená, tady vůbec nemůže se věnovat práci poslance, tak prý konzultoval a má to odsouhlaseno jak s předsedou strany STAN, hnutí STAN Vítem Rakušanem, takže ten taky schvaluje to porušení jejich koaliční smlouvy. Piráti ty servilně mlčí jako vždy, protože ti jsou čtyři, jsou rádi, že jsou u korítka. Ty se nevyjádřují radši už ani. A potom to prý mu to odsouhlasili premiér Petr Fiala a oba ho prý podpořili. Takže vidíme, že pan poslanec Farský jasně porušil koaliční smlouvu Pirátů a STAN a pohrdá jejich voliči. Pan poslanec Farský na svůj Twitter uvedl, to je ten pan poslanec Farský, jenom až se na to někdo bude dívat v televizi, to je ten, jak si tady vždycky hrál na toho pana Čistého, který tady vždycky poučoval ostatní. Jo, to je takovej ten pan Čistý v uvozovkách. Jo, taková přezdívka možná. Pan Čistý, co teďka porušuje všechno, co slíbil. A teďka pan Farský na svůj Twitter uvedl, že stáž pro ně je jedinečná možnost, jak rozvíjet dál svou profesní kariéru. Takže se nechá zvolit do sněmovny, tady už profesní kariéru pro občany rozvíjet nechce, ale ten mandát si chce nechat a bude ji rozvíjet ve Spojených státech. Takže svou kariéru staví na sliby voličů. Prostě je normálně, podvedl ty voliče. Jo, obelhal a podvedl. Nic víc. Protože tady to čteme, co přesně máte v koaliční smlouvě. Takže jediným čestným řešením je, aby pan Farský rezignoval na post poslance. A tím by ta vláda, tím by ten vládní poslanec naplnil to, co slíbili voličům. Je zároveň šokující, i když já už je znám tady s ním několik let, takže mě to nešokuje, že takové pohrdání voliči daným slovem podporí předseda hnutí STAN Vít Rakušan i premiér Petr Fiala. Takže já se chci prostřednictvím paní předsedkyně chci vyzvat poslance STAN Jana Farského, aby vysvětlil, proč podvedl jejich voliče a porušil předvolební slib. Dokonce mi teďka některý novináři říkali, když se mě tázali před chvílí na to, co si myslíme o tomhle podvodném jednání poslance hnutí STAN Jana Farského, že prý on argumentuje, pan Farský, že prý tu půlroční práci v Americe pak chce zúročit tady pro práci poslance, proto si chce nechat poslanecký mandát. Nebo ne, pro práci pro občany prý říkal. Pro práci pro občany, proto si chce nechat mandát. Ale k tomu nepotřebuje přeci mandát. Tak až složí poslance, věnuje se tedy stáži ve Spojených státech a pak se může vrátit a pak může svoji práci úročit pro občany. Ale proč si tedy nechává poslanecký mandát? Bojí se, že by neměl práci? Bojí se snad, že obsah té práce, kvůli které jde na stáž, nelze zúročit v České republice? Jiný přeci důvod nemůže být. Takže kde je pan poslanec Farský? Už se radši tady zmizel ze sněmovny. Novináři mi říkali, že se jim ho nedaří kontaktovat. Před chvílí jsem ho sice potkal dole, ale že ho celé dopoledne nemohli kontaktovat, aby se ho zeptali, jak to myslí. Tak,